Můžu? Fakt můžu, jo. Ale tak prej už, jo. Já tě nechci vyhánět, ale zavřeš. Já nevím, jestli tamhle těžší budou vycházet někdo. Ne, nebudou, ty budu dávat pozor. A nespůjte teďka to. Tak jo, já vás tady vítám dneska na SUTu. Je to dneska v takových provizorních podmínkách, ale to všechno kvůli tomu, abychom to příště měli v nové, opravené, vymalované místnosti. A mezi tím se teda tady můžeme podívat na moji přednášku, kterou jsem nazval PF Sense BSD Router snadno a rychle. A moje jméno je Michal Halenka. Na začátek bych asi začal tím, že se tady nedozvíte, jestli je lepší BSDčko nebo Linux. Vím, že spousta lidí má tendence vychvalovat spíš Linux, ale co si budeme povídat, tady se to jmenuje středisko Unixových technologií, takže by i tohle tady mohlo patřit, ale jak za chvilku uvidíte, tak to, jestli je pod kapotou BSDčko nebo Linux, na tom vůbec nezáleží a mnohem důležitější je, jak je to zpracovaný, jak se to podává tomu uživateli. Tak, co to vlastně je takový pfSense? pfSense by se dal popsat jako open source FreeBSD based distribuce pro x86 zařízení, která je zaměřená na routování a firewallování. Takovýhle distribucí je určitě hodně. FreeBSD se vyznačuje tím, že je čistě zaměřená na webový rozhraní. Samozřejmě příkazová řádka jako taková tam je taky, ale snaha celého toho projektu je směřovaná hlavně do toho, aby přes to webové rozhraní se dalo zařídit úplně všechno. Takovýhle projekt už existoval dřív, ten se jmenoval Monovol. Ten ale byl v roce 2004 forknut skupinou Free Electrofencing, která stojí za distribucí pfSense. A byl forknut z toho důvodu, že Monovol jako takový se používal hlavně na embedded zařízení, zatímco pfSense se snaží právě směřovat na plnohodnotný x86 architektury, případně na její 64-bitový verze. Vývoj potom šel, řekl bych pomalu, ale spíš v tempu, který je pro BSD zvykem, což znamená, že v roce 2006 vyšla první verze, v roce 2011 pak vyšla verze 2.0, 2.13 verze 2.1, verze 2.2 následovala dva roky potom a aktuální verze někdy z července je verze 2.2.4. Poslední dobou ty verze mají tendence kopírovat verzování projektu FreeBSD, ze kterého přebírají velkou část a dělají nad to vlastně jenom nástavbu. Takovou největší výhodou, kterou najdete na webu, když napíšete pfSense a snažíte se z toho Google vytřískat, co vám to může nabídnout, je, že do vás začnou spát certifikované zařízení a komerční support. Certifikované zařízení nejsou úplně drahé, takže je vhodný si při výběru toho routovacího hardwareu ten seznam prohlídnout a vybrat podle toho. Přece jenom ne každý má někde ve skříni volně se povalující kus x86 základovky se vším, co je na to potřeba, což znamená i těch několik síťových portů a tak dál. A už vůbec ne každý to má v takové verzi, aby to žralo tak málo jako těch certifikovaných zařízení. K tomu se dostaneme potom případně. Komerční support je velice podobný tomu, co nabízí Red Hat u svého Enterprise Linuxu a případně co nabízí SUSE. My se ale podíváme ještě na další věci, které pfSense nabízí a které ho dělají natolik zajímavým. Pokusil jsem se tady stručně shrnout jednotlivé funkce, které pfSense jako takový nabízí. Určitě se tady v diskuzi potom strhne ke srovnání s konkurenčním projektem, který se jmenuje OpenVRT, který je založený na Linuxu a který ale bohužel, nebo bohudí, je dělaný pouze pro embedded architekturu. pfSense už na začátku se jasně vyhranil tím, že je směřovaný na x86 architekturu, i když některé jeho buildy existují i pro dvě nebo tři embedded zařízení. A díky tomu získal spoustu výhod, hlavně díky tomu, že může používat velkou ramku a nemusí se starat o kompatibilitu se zařízeními, které toho výkonu mají málo.
Díky tomu se tam dá plně využívat stavový firewall, kterým díky BSDčku je firewall PF, který následně umožňuje filtrování dle IP adres, portů, typu protokolu, omezovat počty současných spojení, ať už celkem, nebo na IP adresu, nebo za sekundu. Umožňuje dokonce simulovat i něco jako L7 firewall, díky kterému je možné blokovat jenom některé operační systémy nebo neoperační systémy od Microsoftu. Umí logovat volitelně u těch pravidel, kolikrát to pravidlo bylo jakoby splněno nějakým paketem, odkud ten paket šel a tak dál. To všechno jsou věci, které i na OpenVRTu a podobných distribucích se řešit dají, bohužel ne vždycky, tam na to bývá ten výkon. V okamžiku, kdy tam ten výkon už je, tak se většinou jedná právě o x86 architekturu, pro kterou už zase není vhodné tyhle distribuce volit. Dále je tam vyřešeno i něco pro taková komplikovanější nasazení. Má to v tom webovém rozhraní plně přichystanou podporu multigateway, ať už se to má využívat pro nějaký load balancing, nebo pro zálohu toho hlavního připojení, nebo naopak pro sdílení více aplinků. Zajímavá feature, která si získá určitě spoustu lidí, tak jsou aliasy pro IP adresy, nebo IP rozsahy, nebo porty. Ať už se jedná o TCP nebo UDP. V zásadě se jedná o to, že si můžete někam bokem napsat nebo nadefinovat nějakou proměnou, do které schováte jednu nebo více IP adres nebo rozsahu. A následně ty firewallové pravidla můžete stavět proti těm aliasům a ne proti těm konkrétním číslům. Celý to tak začíná být mnohem víc přehledný. Samozřejmostí je potom taky firewall na L2 bridge, díky čemu z toho můžete udělat téměř nedobytný zařízení, protože jakmile to nemá IP adresu a firewallu je to vlastně jenom na L2 bridge dvou různých portů, tak se spoustu útoků proti tomu hrozně zkomplikuje. Naproti tomu inverzní použití je SYN proxy, kdy vlastně TCP handshake se provádí nejprve proti tomu samotnému routeru a v okamžiku, kdy dojde ten handshake až do nějaké fáze, tak pak teprve ten router začne navazovat spojení směrem do vnitřní sítě. Samozřejmostí jsou zrůdnosti typu NAT, port forwarding, tvorba demilitarizovaných zón a tak dále. Všechny tady ty funkce jsou velice jednoduše přístupné, jsou zdokumentované přímo v tom webovém rozhraní, přímo tam se dají nastavovat a dotváří tak krásně to, že tady ta distribuce nejspíš nebude pro každého síťaře, protože ti si rádi věci dělají po svém a většinou jsou zvyklí na Linuxové prostředí. Na druhou stranu v okamžiku, kdy se člověk nechce věnovat síťování, nechce znát každý detail, každý aspekt a každou konfigurační direktivu, tak se může uchýlit tady k tomu webovému rozhraní, který mu nabídne jemu konkrétně mnohem větší komfort tady v tom. Výčet funkcí tím ani zdaleka neskončil, já jsem si tady ještě přichystal jednu stránku, která z toho dělá ještě zajímavější zařízení, už ale pro nějaké větší nasazení. Součástí PFSense je i funkcionalita, která umožňuje synchronizovat konfiguraci, což znamená, že v okamžiku, kdy máte víc těch zařízení, tak můžete tu konfiguraci odlévat na ty další zařízení postupně, nebo si můžete někam velice jednoduše elegantně zálohovat. V případě výpadku toho zařízení pouze zakoupíte nový hardware, v případě, že odešlo to paměťové médium, tak prostě tam strčíte novou flešku, nacpete tam celý ten image, celá ta konfigurace je v jednom XML souboru, takže tam nahrajete ten daný soubor. Maximálně teda to je specialita BSD díky tomu, že síťové karty jsou pojmenovány podle ovladače, který je použitý, tak v okamžiku, kdy došlo ke změně hardwareu, tak se může stát, že názvy fyzických interfejsů vám nebudou sedět. Takže je potřeba těch 5 nebo 6 výskytů v tom konfiguráku krásně 7 nahradit a můžete frčet dál. Je tam připravena ta funkce Multivan, kdy můžete podle nejrůznějších pravidel řešit, který uplink se má používat, jestli ten druhý je prostě jenom nějaký záložní přes 3G modem, nebo se má používat pro provoz, který je nějak charakteristický, je třeba do akademické sítě ho pouštět nemůžete. Dá se na tom řešit přímo v tom webovém rozhraní nějaký load balancing, takže nepotřebujete ten load balancer jako server, může vám to řešit tady ten routřík.
pro vzdálený přístup tam jsou nachystané všechny možné formy VPNky, ať už IPsec, OpenVPN nebo PPTP. Umí se to chovat dokonce i jako PPOS server, umí to poskytovat grafy o využívání pásma, o využívání procesorů paměti, o počtech spojení za sekundu. V okamžiku, kdy tam začnete dělat fronty nebo nějaké limity umělé, tak to umí grafovat i tady toto, buď jako RDDčko s poměrně rozsáhlou historií, podle paměti teda samozřejmě, a nebo i jako real-time grafy, díky tomu vy se můžete prostě připojit do toho webového rozhraní a poměrně jednoduše tam zjistíte, co asi s tím zařízením se děje, proč se nemůžete dostat na internet a tak dále. Je to připravený taky na Dynamic DNS servery, to služby, a to jak tím směrem, kdy vy máte od vašeho poskytovatele sice veřejnou adresu, ale dynamickou, tak můžete použít služby jako je DynDNS a tak dále. Drtivá většina z nich tam má předpřipravenou konfiguraci, teda krom toho vašeho uživatelského účtu. Pro další z nich se to dá dokonfigurovat opět přes to webové rozhraní. Tím dynamickým DNSkem se dá taky označit samozřejmě aktualizace DNS zón, to znamená v okamžiku, kdy se vám to chová jako DHCP server a chcete stroje, kterým byla přidělena adresa přes DHCP, zařazovat i do DNSka, tak to můžete taky řešit, opět přes webový rozhraní. Je tam připravený captive portál, a to jak na obyčejný prokliknutí, tak i na informování těch uživatelů o tom, že je připojených příliš mnoho zařízení, nebo přesáhli nějaký datový limit. Všechno tady to se dá nastavit přes to jedno webové rozhraní. Samozřejmostí je DHCP server a DHCP relay a specialitkou potom je příprava pro nasazení s vysokou dostupností, na který se podíváme kousíček dál. Používá se na to protokol CARP a PFSync. Já se u toho trošku zastavím, protože to je poměrně zajímavý příklad použití. Spočívá to v tom, že sice máte jeden uplink, ale chcete mít redundantně zapojený firewall. V takovém případě vlastně zapojíte síť tak, jak je vidět tady na tom schémátku, kdy nahoře vlastně ten cloud, to by mělo symbolizovat ten všeobjímající internet. Následně pod tím je nějaký switch, který to rozhazuje na vanový interfejsy každého toho firewallu, tam je nastavená nějaká IP adresa, ale zároveň tady ty vanový interfejsy jsou združený CARP protokolem a tím pádem tam vzniká CARPový interfejs, kterému je přiřazená třetí IP adresa. V okamžiku, kdy potom se chcete zvenku dostávat tady na ten router, tak využijete tu CARPovou IP adresu a tam ten CARP protokol se snaží zajistit, že vždycky se dostanete buď na ten primární nebo na ten sekundární. Aby tady to celé mohlo fungovat, tak je potom ještě potřeba to propojit takzvaným PFSyncovým interfejsem, většinou se na to vyrazuje samostatný fyzický interface a tím napřímo propojíte ty routery. Díky tady tomuhle spojení jednak jsou schopni detekovat, jestli ten na druhé straně je funkční nebo ne. Není to teda round robin nebo nějaké podobné vyvážené schéma, ale je tam režim master slave, to znamená ten vlevo tady v tomhle případě je primární, ten vpravo je záložní. Potom spojení uprostřed si pomocí XMLRPC vyměňují konfiguraci, přes PFSyncový protokol si tam vyměňují stavy jednotlivých tabulek, to znamená, je tam zaručený i to, že když vám vypadne ten primární firewall, tak žádný klient to nepozná, protože veškerý navázaný spojení zůstanou navázaný, jsou synchronizovaný na to další zařízení. Nemají ještě úplně vychytaný, bohužel, ten přechod zpátky. To znamená, v okamžiku, kdy nahazujete primární, tak tam dojde k nějakému drobnému výpadku. Ale to už se dá většinou plánovat, protože sami od sebe se ty firewally většinou nahazují velice málo. Pokud to chcete řešit z druhé strany, tak je to úplně stejný, to znamená, máte nějaký LANkový interface, ten vlastně opět dostane IP adresu, na každém tom firewallu pochopitelně jinou, celý se pomocí protokolu CARP združí, a ten CARPový interface dostane taky adresu. Je potom dobrý si projít tu konfiguraci a přesměrovat na to CARPový rozhraní všechno, protože je nepříjemný, když například DHCP a routování vám funguje díky CARPovému interfejsu, ale zapomenujete na DNS
a díky tomu veškeré spojení z vnitřní sítě ven vám trvají o 5 sekund díl, protože dojde k tomu, že se nejdřív snaží kontaktovat ten primární firewall, respektive DNS resolver na něm, to vytimeoutuje a pak teprve přistoupí k tomu druhému. Jo, takže je potřeba projít si tu konfiguraci a ten CARP si tam ohlídat. Na druhou stranu je to krásný, rychlý a poměrně levný řešení vysoké dostupnosti toho uplinku. Tak, abych to nějak zhrnul. Ten PFSense jako takovej, teorii jsme si prošli, co všechno to umí, víceméně to všechno vyplývá z toho, že by se to mělo chovat jako router a firewall. Mezi hlavní výhody se vydavatelé tady té distribuce snaží stavět komerční podporu a certifikované zařízení. Svým způsobem v tom mají pravdu. Spousta uživatelů ale největší výhody vidí v tom, že je tam webové rozhraní, ve kterém najdou úplně všechno, a když nechtějí, tak tu příkazovou řádku nemusí ani otvírat. I když je to spoustě sítěřů proti srsti a budou naštvaní z toho, že tam nemají IP tables a že TAR se chová jinak a že prostě to není GNU Linux, ale že je to FreeBSD, nebo jeho taková forma, tak tady v tomhle případě to webové rozhraní to dokáže plně vyvážit, pokud ten člověk není profi síťař. Obrovskou výhodou je, že je tam připravenost na nejrůznější způsoby použití. Nemusíte tam nic doinstalovávat, samozřejmě můžete si tam doinstalovávat Squid a takové obskurnosti, ale takové ty věci, ať už se jedná o úplně elementární jako DHCP a DNS server, nebo něco pokročilejšího, jako jsou VPN, klienti a servery, ať už pro OpenVPN nebo IPsec, to tam je. Když budete potřebovat něco specifičtějšího, jako za Bix agenta, nebo Nagios agenta, nebo SNMP tam je, pardon, taky v základní instalaci, tak prostě se to tam dá doinstalovat. Celý ten projekt je hlavně myšlený na pohodlí toho administrátora, který těch věcí musí v hlavě nosit co nejmíň, a přesto webové rozhraní, kde je rozumně skloubená míra dokumentace a konfigurace, zvládne naprosto většinu věcí. Tak, tím máme za sebou teoretickou část. Má někdo nějaké otázky? Tak jo, tak se můžeme podívat, jak to vlastně vypadá. Já jsem si tady nachystal takovou zkušební síť. Použil jsem na to VirtualBox, kde teda mám, tady bohužel nic neuvidíte, takhle vypadá konzole toho PFSense, ten je tam nachystaný jako stroj se třema síťovkama. Jednou síťovkou je připojený ven směrem do internetu, bohužel tady teď konektivitu nemám, ale snad se nám to povede nějak simulovat. A druhou síťovkou je potom připojený přímo k tomu fyzickému počítači, abych ho mohl konfigurovat z běžného prohlížeče. A třetí síťovkou je připojený ke stroji, na kterým ve virtuálu běží Gentoo. Ten je připojený jenom tou jednou síťovkou a simuluje klienta. Tak. Rozhraní toho PFSense vypadá nějak takhle. Doufám. Tak, přišli jsme k demo verzi, takže samozřejmě věci přestávají fungovat. Mezitím nějaký dotazy nebo něco takového? Má s tím vůbec někdo zkušenosti třeba s PFSensem? Nikdo to v životě nepoužíval nikde? Slyšel to někde? Někdo před tady tou přednáškou? Jo, Gory to používá v práci. Třeba dynamický routing? Já se přiznám, že nevím moc, jaká ta podpora je, že jsem to neskoumal. Záleží asi, jaký protokol budeš řešit. Routovací tabulka je tam běžně řešená, pokud vím. Nějaká zpráva více gateway tam je, pokud ti jde o tohle. To si nejsem jistý, jestli to umí. Můžeme se podívat, třeba to tam někde najdeme. No, takhle nějak teda vypadá, když to bootuje. Jinak to rozhraní, co teď vidíte, tak by mělo být vlastně dostupný taky přes sériovou konzoli, protože drtivá většina těch zařízení tu sériovou konzoli má. Většinou to bývá mnohem příjemnější, než k tomu připojovat monitor, klávesnici nebo takový zvrhlosti jako myš. A
Já už teda tady toto je čistě nainstalovaný a rozchodil jsem tam tu síť, jestli budete chtít, tak na konci tam mám nachystaný snapshot, jak to vypadalo před tím nastavením nebo před samotnou instalací, ale instalace jako taková je velice nudná, spočívá v tom, že zhruba 6x zmáčknete Enter, jinak to tam vlastně po vás vůbec nic nechce. Je tam taková ta možnost jako měnit si nastavení rozložení klávesnice, ale to prostě v té konzoli nemá smysl. Tak, já pevně doufám, že to nastartuje, on to teď asi trošku bojuje s tím, že to nemáte na plink. A snad to nějak zvládne. Jinak viděl jsem i příklady použití, kdy to bylo nasazené na jednoúčkový standardní servery od Dellu s několika jádrovýma Xeonama, prostě s 8 nebo 12 GB RAM a používalo se to pro routování a firewallování nějaké větší infrastruktury. Takže ten projekt opravdu je funkční, ten pomalej vývoj není známkou toho, že by nestíhali, ale spíš nějaké rozvážnosti, nebo tak to aspoň jezdičkáři tvrdí vždycky. Tak. Ten DNS resolver tam má opravdu trošku problémy s tím DNSkem. Je tady něco? Už není potřeba asi. Tak, takhle nějak vypadá to rozhraní, který tam najdete. Je to hrozně příjemný, když k tomu přiběhnete a snažíte se tam něco opravit a na vás v té konzoli vyskočí tohle. Tak buď se vlastně osmičkou můžete přepnout do toho shellu, který potom opravdu je to shell, není to bash. Nějak rozumně funguje. A nebo tam jsou další zajímavé věci. Jednak to na vás hned vysype, jaký interfejsy to má, takže to nemusíte nikde hledat. Vidíte i v jakém jsou stavu. A dál tam jsou nějaký nachystaný wizardi, kdy můžete hned z toho přiřazovat těm síťovkám IP adresy, nebo se podívat na vytíženost toho firewallu, to je ten pfotop, případně filtrovat logy, restartovat nějaký hesla nebo to webové rozhraní. A hodně krásná věc je potom ta 15, ten Restore Recent Configuration, kdy vlastně ta konfigurace je ukládaná a dá se vylistovat, kdy tam byly ty změny dělané, z jaké IP adresy tam ten člověk přistupoval. A díky tomu, když si tam něco zkazíte, tak prostě takhle přes konzoli nemusíte v tom bashi tam, nebo v tom shellu tam datlit a spravovat to, ale můžete to úplně jednoduše revertnout ty změny. Jak je to verzované? Tam je to XML-ko, nevím, jakým způsobem se ukládají ty staré verze, ale vzhledem k tomu, že jich je tam 8 a to XML-ko, jestli má kilo, tak je to moc. Tak je to 8 kilo. Je to na x86 architektuře, tam prostě 8 kilo, to je základní blok na file systému, tam prostě stejně menší soubor neuděláš. Můžete tu konfiguraci sypat někam externě? Dá se to tahat VGTem. Není to moc jako... Buď je tam ten pfsync, kterým se dá ta konfigurace synchronizovat do jiného zařízení, anebo se ta konfigurace dá prostě VGTem stáhnout, tam je obyčejný přihlášení. Takže prostě tomu poskytneš přihlašovací údaje a stáhneš to. Je tady opačně, nebo řeknu, tady máš konfiguraci, vem si a nasaď? Určitě by to mělo nějak jít, protože tam... Já si nejsem jistý, jestli tady náhodou to neumí, i ta 15. To SSAčko nejde to jenom přepsat. V tom SSAčku by to mělo jít, ale nejsem si jistý, jak je tam potom řešený otáčení všech těch démonů. Tak, já zkusím zneužít toho, že už by to mělo fungovat. Tak, takhle vypadá to rozhraní. Spousta lidí hrozně tápe, protože téměř nikde není napsaný, jak vypadá to výchozí jméno a heslo. Je to admin a pfsense a dokonce při té instalaci vám ho to napíše. Ale v té haldě těch textů to většinou není vidět. Tak, já se pokusím to ještě roztáhnout takhle. Takže takhle vypadá nějaká ta přehledová obrazovka. Je tam vidět, tady teda důležitý bývá, do jaké lokality jste se přihlásili, abyste náhodou nezačali opravovat nějaký jiný router, že jo? Tady se vám to snaží i říkat, jestli jsou pro to nějaké updaty nebo ne.
Je tady vidět procesor, na kterým to běží, jak dlouho, takový ty obvyklý věci. Tady vpravo jsou potom nastavení jednotlivých interfejsů. Tady ta poznámka DHCP znamená, že ta konfigurace není statická, jako tady u těch, ale bere se z DHCPka. Tady potom vidíte, jaký je stav na linku, jakou to má IP adresu. Když jich je tam víc, tak vám to prostě vylistuje víc těch adres. Tady pod tím potom nějaký základní vytížení, co se týče procesorů, paměti, swapů, disků, případně stavových tabulek toho firewallu, takže hnedka, pokud prostě něco tady z toho je červený, hned na té úvodní obrazovce vidíte, co vám chybí. Tak, když se podíváme na zprávu těch interfejsů, tak tady nejsou žádné zrůdnosti, je to úplně primitivní, je tady prostě napravo seznam interfejsů, které jsou dostupné, ať už jsou fyzický nebo virtuální. V okamžiku, kdy je přidám, tak si je tady můžu rozkliknout, zapnout nebo vypnout, nějak pojmenovat, nastavovat jim adresaci, ať už čtverkou nebo šestkovou. Šestku by to mělo podporovat plně, ale mám za to, že některé takové jako hodně obskurní věci tam ještě nemají rozchozeny a teď si nespomenu, který. Pokud chcete podvrhávat MAC adresy nebo nějaké další věci, všechno tady je nachystané. Je tady velice krásná věc, blok Private Networks a blok Bogon Networks. V okamžiku, kdy to zaškrtnete, tak vám to do firewallové tabulky na začátek přidá, že do toho uplinku by vám nemělo přicházet nic, co má zdrojovou adresu z privátního rozsahu, což většinou taky nedává smysl a bývají to nějaké podvrhy. Tady ty Bogon Networks, to jsou adresy, které jsou rezervovány pro testovací použití a tak dále. I ano. Tak, když se podíváme zpátky tady na ty interfaces, tak tady prostě si můžu velice jednoduše přidat, ať už fyzický interface. Vidíte na to i zezadu? No vy jo, když to máte na dalším monitoru, ale zbytek. Dobře. Nebo tady mám vytvořenou třeba VLANový interface. Když prostě budu chtít z těch VLANových interfejsů víc, tak si tady kliknu na plusko, podívám se, jakému fyzickému interfejsu to chci přiřadit, řeknu, že třeba tomuhle, dám tam VLANu 1, 2, 3, napíšu si, že je testovací, k tomu si připíšu, že je to VLAN, tady mi vznikla a najednou tady v tom managementu si můžu začít spravovat celou samostatnou novou VLANu, kterou on pojmenoval opt 2, já si ji můžu zapnout, pojmenovat, že je to LAN testovací, říct, že to má prostě z DHCPka dostávat údaje, on už se mě tady ptá, jestli chci nastavovat hostname nebo nějaký aliasy, případně jestli chci pokročilou konfiguraci toho DHCPka, já mu řeknu, že ne. A on to teda nachystá všechno a v okamžiku, kdy chce otočit nějaké služby, tak mi tady vypíše, že mám aplikovat změny. To je z toho důvodu, že asi takhle těch změn můžu nachystat víc a pak to otočí celý zaraz. Tím se ale vždycky otočí jenom ta jedna služba, ke které je to navázaný. To znamená, v okamžiku, kdybych teď začal šahat do firewallových pravidel, tak oni mi vypíšou podobné varování a kdybych se pak vrátil k interfejsům a dal tady jako takhle aplikovat, tak se sice restartují síťové skripty, nebo skripty, které se starají o síťové interfejsy, ale nerestartují se mi skripty, které se starají o firewallové pravidla. Takže trošku s mírou se to musí sledovat. Tak. Můžeš ukázat, jak vypadá ta konfigurace plaintextu? Co to vygenerovalo? No. A s tím mě teda pak zajímalo zase znova, jak jsou tam interesovaný ty, jestli v jednom adresáři mám prostě 7 konfigů, který se nějak přemenovávají pomocí dateu nebo něco chytřejšího výjezdičku prostě. Jo. Tak, to bude chviličku trvat, protože konfigurace je tady, Backup Restore. Teď Backup Configuration bez error dát. To s tím šelem vypadalo, teda výrazně a tak jo, když jinak nedáš. Blbý je, že asi nejsem úplně jistý, kde najdu a ten. Co tam je? Pomlčka V? Dobře. A
A když to zkusíme. Nechce se tomu. Jestli máš nějaký... S dokumentací tam úplně neprojdeš. Oni jako zase ty optimalizace, co se týče úspory místa, nějaký dělali, aby se to dalo nacpat i na USBčko. Co? Jo? A... A toto tam není. Takže... Takový... Ne. Jo, tady prostě... Když srovnání třeba na nějakém 10 gigabitu na stejném hardwareu, tady to běží na Linuxu, tady to běží na PSN, je tam nastavení konfigurovaní to stejný, se to prostě šlapají. Neskoušel jsem to, ale obecně jsou názory takový, že implementace TCP/IP stacku v BSDčkovém jádře je lepší, co se týče efektivnosti při stejném zatížení. Jo, to znamená, že by to mělo být lepší. Mělo by to být lepší. Mělo by to vytáhnout víc. Otázkou je, jestli je to srovnatelný, protože si myslím, že spoustu těch věcí je tam implementovaných jinak a spoustu věcí v jednom nebo v druhém implementovaných není. Tak, jestli teda jako na tom hodně trváš, tak ti tady můžu ukázat, jak vypadá ten config. Má to nějakých bratrů 470 řádek. Cože? Šlo. Ještě? No. Asi dobrý. Lepší? Jo, super. Vidíš, super. Tak, co jsi chtěl vidět? Tu síťovku? Tady tu LAN testovací? Tak, vypadá to nějak takhle zrůdně. Jo, takže tady je jméno toho interfejsu, ten tady bude konfigurovaný ještě někde samostatně a tohle je vlastně to nastavení DHCP bez hostnameu. A jak se dostane ta konfigurace tady od toho XML do toho DHCP? Tam se používají nějaký skripty, které jsou v tom RCD, který to v toho generuje. Jakoby generuje se to, nebo se to nějak... Generuje se to. Nebo... Nějak to čmuchá prostě samo. Čmuchá samo. Myslím si, že se to generuje. Jo, takhle nějak úplně to neznám, ale na 90% si myslím, že se to generuje. Dokonce většinou ty RC skripty bývají i ošetřený tak, že třeba v okamžiku, kdy nahráváš nový pravidla stavového firewallu, tak ti to nedropne stávající spojení. Což je hodně příjemná vlastnost. Zvlášť, když to máš někde jako hlavní router. Pokud to teda jako tam nevynutíš, to dropnutí těch spojení, jo. Já ti zkusím najít ještě tady ten LAN 123. Ten je definovaný tady ve VLANách, že jako rozhraní M0 se má udělat prostě 123 VLAN s takovýmhle popiskem a bude se jmenovat jako virtuální, takhle. Tak. Když se k tomu vrátíme, tak zajímavé věci, které se tady dělat, je bridžování, kdy můžete probridžovat ty dva interfejsy, oni se pak chovají jako switch. Ten bridžovací interfejs se samozřejmě objeví tady jako další rozhraní, který můžete opět konfigurovat. Je tady LAGG, díky tomu můžete opět dělat nějaké řešení vysoké dostupnosti, pokud vás to baví. Jsou tady další takový ty podezřelý a pochybný protokoly jako GRE, PPP a tak dál. No a teď se zkusíme podívat třeba na DHCP server, to bývá taková obvyklá feature. Já tam mám na konfeny dva interfejsy, ten třetí ten má nastavenou, že adresu bude získávat z DHCP, takže to DHCP tam není ve výchozím stavu zapnutý. Ty dva interfejsy se jmenují LAN host a LAN VBOX, na každém prostě mám samostatně oddělenou konfiguraci, tady pro ten LAN VBOX mi to říká informace o tom, jaký IP adresy jsou nastaveny, nebo jaká IP adresa, jaká maska je nastavená na tom interfejsu, kterým je to spojený do té sítě.
a proto mi to tady automaticky počítá rozsah, který by jako připadal v úvahu. Já si ale ty rozsahy tady jeden nebo dva nebo víc prostě můžu určit sám. Zároveň se dají tím DHCPkem tlačit i takový ty konfigurační volby jako Wind server, DNS, gateway, doménový jméno, jakým způsobem resolvit, na jak dlouho je to zapůjčený, nějaký failovery, případně tady nějaký vazby s Macem, s Mac adresou, časový servery, TFTP, BOOTP protokol, síťový bootování přes PXE a tak dál. Samozřejmostí je potom i nějaký statický mapování toho DHCP, kdy mi tady stačí záznam, nějakou MAC adresu, nějakou IP adresu a hostname. Dokonce tady tohle se dá velice s přehledem používat jako dokumentace, protože tady si prostě do té MAC adresy dám MACovku nějakého zařízení do hostnameu, si napíšu, jaký mám mít hostname do descriptionu, si připíšu poznámku pro admina, kde to má hledat, no a jakou tu bude mít IP adresu, to je mi jedno, takže to tam ani vyplňovat nemusím. I takhle se to dá použít. Tady u těch služeb je potom hrozně krásný něco, co vy teďka nevidíte, ale je to tady ten vršek, kde tady tohle by mělo symbolizovat, že ta služba běží jako taková. Tímhletím můžu hnedka tu službu restartovat, nemusím někde ve výpisu služeb řešit, jestli bind je opravdu DNSko nebo ne. Tímhle se dá zastavit, tady se dá kouknout na stav celé té služby a velice oblíbená je potom tady tato zkratka, díky které se mi otevře log přímo jen toho DHCPka, takže tady hned můžu kontrolovat, jestli všechno funguje tak, jak má, nebo ne. Těch služeb je tam několik, je tam dokonce DHCP-V6, nejsem si jistý, jestli to umí RADVD, myslím si, že ne, to mají řešený nějak jinak. Je tam i DNS forward a DNS resolver přes DNS mask, který se dá hodně bohatě konfigurovat. Ten load balancer, NTP server, SNMP relay a spousta dalších funkcionalit. Nějaký dotazy zatím? Major upgrade. Cože? Když má failover. Major upgrade, když má failover. Když má minor upgrade, tak se to asi nerozpadne. Mm-hmm. Když má nějakou failover. Ale zmiňoval jste problém jako s tím vracením na mastera a tak dále. A vracení na mastera je problém v tom smyslu, kdy mi master vypadne, slave to přebere bezvýpadkově. V okamžiku, kdy nahazuju... Major upgrade je v podstatě jako výpadek, jo? Jasně, no bohužel prostě major upgrade se musí dělat s restartem, protože v drtivé většině případů, myslím si, že snad asi vždycky u FreeBSDčka obsahuje i nový jádro, takže ten reboot se tam prostě musí udělat. A tím pádem dochází k výpadku. Takže v podstatě to znamená jako maintenance okno. Jo. Jako tak nedá se to udělat tak, že by se udělal jeden úzel, prostě pak se to udělalo zpátky. Tady u tohohle ne, ale viděl jsem u jednoho zařízení, který je pro ten PFSense certifikovaný hardwareový HA řešení, kdy uvnitř na té desce nebyla taky buhví jak drahá, stála, já nevím, 8000 korun, což na router je poměrně slušný, tvrdili, že to zvládne uroutovat 100 megabit. Neověřili jsme to nějak jako úplně. Nicméně tam to bylo řešené tak, že tam byl na základovce watchdog napojený na chod toho PFSensu a v okamžiku, kdy spadl, tak uměl probridžovat dvě síťovky a tím pádem to celé přesunout na další zařízení. Uměl to taky bezvýpadkově v okamžiku, kdy byly synchronizovány ty data. Jo. A tímhle způsobem to uměl i zpátky, protože ten PFSync se nejdřív se synchronizoval a pak se to tam jakoby přepojilo zpátky. Ale ty major upgrady naštěstí nejsou tak často u toho BSDčka. Jo, to prostě je jednou za čas. A většinou se to ani neupgradeuje nějak. Většinou prostě to maintenance okno stejně přijde s něčím. Já nevím, úprava elektroinstalace nebo něčeho. Zatím se mi asi nikdy nestalo, že by se to muselo restartovat kvůli upgradeu, protože žádná jiná událost nebyla na obzoru. Takže tak. Ještě jednou. Třeba u VRB, jako zálivy, které se dá nastavit, že máš master slave, vypadne master, tak se to přijde na slave, a jakmile master naběhne, tak to pořád teče přes slave. Vlastně že si prohodí role vlastně. To si myslím, že ne, že tady je pevně nastavený, kdo je master, kdo je slave. A nevím, jak se to chová, když do té konfigurace začneš zasahovat, když to běží jenom přes jednoho z nich. Jo, že bys to ručně změnil.
Tak, pak se teda můžeme podívat na firewall. Firewall samozřejmě obsahuje NAT. NAT je takový postrach všech možných věcí. Tady tohle je konkrétně nastavení port forwardingu, kdy se dá velice, já říkám furt velice jednoduše, ale prostě fakt tady ty poznámky jsou jak pro blbý. Je tam napsané, co se tím nastavuje, jaká bude výchozí hodnota, jak to udělat, když to chcete použít prázdný, z jakého interfejsu na jaký, co to má natovat. Dokonce, když ty porty neznáte, tak oni tady jsou i pojmenovaný. Jo. Takže když prostě člověk chce pustit FTPko, tak pustí FTPko. A nemusí nikde hledat, jaký má remote desktop protokol od Windowsu, číslo portu a jaký používá, prostě to tam je nějaká ta základní konfigurace. Když potom chce použít nějaký rozsah, tak si může povolit prostě porty od 2000 do 3000 a nazdar. Jo, dají se tam řešit jak ty rozsahy, tak prostě konkrétní porty. Nejelegantnější a to, co bude drtivě většině lidí na tom NATu stačit, je, že tady je ještě takový wizard, ve kterým se dá na vrchu nastavit, kdy automaticky připravuje natovací pravidla vlastně pro všechny interfejsy, které se tam vytvoří. Což bývá takový běžný režim. Pak se tady dá postupně přepínat, jestli se to má používat pro všechny, nebo jenom pro některý, nebo vůbec. Nebo se má používat jiný NAT. Upřímně nikdy jsem to nepotřeboval, vždycky mi stačilo obyčejné natování do jedné VLANy a zpřístupnit si demilitarizovanou zónu buď pod jinýma IPčkama s port forwardingem nebo z 1:1, anebo přímo s těma adresama, kdy to bylo vlastně prosvičované až k těm zařízením. Co jsem tady zmiňoval, tak jsou aliasy. Velice jednoduchý, krásný, elegantní, hrozně to zjednodušuje práci. Napíšu si tady Google DNS, DNS servery Google. V okamžiku, kdy chci povolit přístupy tady na ty hosty, tak si tady dole prostě přidám jednu IP adresu, která bude 8888 s descriptionem, že je to první DNS server třeba. Pak tam přidám druhý, který je ten samý, jen má na konci čtyřky. A je to druhý DNS server. Tady to uložím, samozřejmě se musí přegenerovat ty pravidla, protože mi tam přibylo něco nového, nebo respektive editoval vlastně nějaký alias. A pak třeba v těch, jo, ještě si tady můžu udělat alias na porty. Zahraju si teďka na neskušenýho admina, to znamená napíšu si tady port DNS a protože nevím, který to je, tak si tady napíšu, že to jsou porty 10 až 100, někde tam to určitě je a já teď zrovna nechci hledat kde. Napíšu, že to jsou DNS porty, ale nějak se mu to nelíbí. Si říkám, co by to mohlo být. Tak, teďka jsem si tady vytvořil nějaký aliasy, který pro mě, díky tomu, že si tam dávám nějaký popisky, by měly být jako administrátora srozumitelnější než ty konkrétní hodnoty, které tam jsou. A pak si můžu vlíst tady do těch firewallových pravidel. Tady se nám zrovna otevřela tabulka pro uplink, kde je vidět, že je zakázaný. Je to teda pro uplink, to znamená cokoliv, co přijde na uplink, je zakázaný. Aby zdrojová IP adresa byla jedna z adres, které jsou popsané v RFC 1918. To jsou ty privátní adresy, jako je 10.192.168.něco a tak dál. Čili to, co mi tam doplnil ten konfigurátor, proto tady jsou i takový trošku jiný barvičky. Mě ale zajímá to, aby na to DNSko ti lidi z té lanky třeba mohli. To znamená, tady si přidám nový pravidlo, nicméně je tam všechno předvyplněný. Jediný, co potřebuju, je, že to bude teda na interfejsu LANhost, IPv4 protokol, dám jim tam TCPko i UDPko, nebo jim tam můžu dát dokonce jakýkoliv protokol. A destination bude alias a ten alias je
Google DNS, krásně mi to doplňuje. A ještě si tady nastavím teda, že to bude TCPko i UDPko, abych mohl použít i ten i tenhle alias. Nevím, kde tam umí ten... Obecně v těch polích, ve kterých to má smysl. Jo. To znamená, tady by měly být ports DNS, logovat to nechci a já místo toho, abych to povolil, tak to budu rejectovat, budu slušňák a napíšu si, že je to zákaz přístupu na DNS Google. Uložit pravidlo, aplikovat změny, tak. Tady nám teda nakonec přibylo pravidlo, který tady má na začátku ikonku, že to je reject, to jde poznat podle té legendy pod tím, protokol IPv4 TCPko nebo UDPko, zdrojové adresy všechny, port zdrojový jakýkoliv, destination je Google DNS, když na to ukážu, tak mi to vylistuje, jaký IP adresy to jsou, jakou jsem u ní dal poznámku. Když si ukážu na porty, tak mi to vypíše taky, že to jsou DNS porty, které jsou 10 až 100. Tady jsou potom fronty, případně gateway, takže já to můžu posílat i na jinou gateway. A dokonce si to hraje i na OS fingerprinting, takže podle nějakých heuristik jako používá NatDet, je schopný to detekovat, nebo odhadovat spíš, jaký operační systém je zdrojem toho provozu. A podle toho s ním zacházet, takže klidně Windowsy můžu posílat na jinou doménu než Linuxy, nebo jim prostě podvrhovat takhle, co budu chtít. Myslím si, že tady tohleto, ta přehlednost těch firewallových pravidel je obrovskou výhodou tady toho. Jo, nevím jak vám, ale já prostě, když se tady do toho podívám, tak je to pro mě mnohem čitelnější, než když si třeba vypíšu IP table -l. Souhlasím s tím, je to prostě jiný nástroj, ale to, jak to ta distribuce připravila, je pro mě rozhodující, protože já nechci strávit hodiny tím, že bych si to nějak přeinstalovával nebo měnil, nebo se počítá s tím, že cílová skupina nechce trávit tady ten čas a proto je to tam všechno takhle předchystaný. Někdo nějaký jabíčko, kde bys tam třeba bylo tlačit? Jako možná někde najdeš, jak je specifikovaný ten PFSync-ový protokol. Takže by to mělo jít přes něj. Pak by to taky teoreticky mělo jít úpravou konfiguračních souborů. Ale celý tohle je prostě opakuju postavený na tom, že je tam jednoduchý uživatelský přístup a perfektní web GUI. V okamžiku, kdy tohle nechceš využívat, tak to úplně asi pro tebe nemá smysl. Je to něco takového, jako vzít si prostě Debian s plnou instalací KDEček a snažit se z toho udělat distribuci pro starý počítače s malým výkonem. Prostě nedává smysl. Tohle to má nějaký účel, k tomu účelu to nějakým způsobem vyhovuje. Přetvářet to do nějakého dálkově ovládaného routeru nemá moc smysl. Ještě nějaké otázky? Můžeme se ještě kouknout na krásnou věc. Já jsem si tady doinstaloval přes Packages svůj oblíbený balíček, který se jmenuje OpenVPN konfigurátor něco. Je tam hrozně krásně vidět znovu celý ten duch toho, jestli se to někdy načte. Teď přemýšlím, co jsem tomu zakázal všechno, že to nechce fungovat. Tak, packages. On se možná snaží aktualizovat. Dobře, tak to zkusíme jinak. Mezi VPNkama jsem zmiňoval i OpenVPN, která bývá hodně používaná. Dá se tady nastavit jak v režimu klient, tak v režimu server. A ještě předtím proletím nějaké jiné věci. Je tady manažer certifikátů, to znamená, ať už používáte SSL nebo TLS na cokoliv, můžete si sem naimportovat certifikační autority, které chcete podporovat, můžete si je tady vygenerovat, můžete si vygenerovat certifikáty, tady je zatím jenom ten jeden, který byl vygenerovaný při instalaci,
protože webový rozhraní je dostupný přes https, jestli to tam vidíte. Můžete tady dokonce vytvořit i tu žádost a nechat ji podepsat od té autority, aby ta privátní část toho certifikátu neopustila ten stroj. A následně se to dá potom používat dál velice přehledně. Všimněte si, že tady se to jmenuje ten certifikát Web Konfigurátor Default. Dá se tady různě nazvat a je tady dokonce i napsaný, který služby ho používají v tomhle okamžiku, jen Web Konfigurátor. Další důležitá krásná funkcionalita je pod user managementem, kde jednak máte lokální správu uživatelů, jednak jim můžete poměrně detailně nastavovat, do čeho můžou šahat a do čeho ne. Dá se například nastavit těm lidem, že si můžou editovat svoje klientské nastavení, jaký jim ta VPNka má spát a do ničeho jiného vidět nemají. Ti uživatelé se dají dělat buď lokálně, anebo se dá použít Radius server nebo LDAP. To znamená, můžete používat i nějakou stávající databázi uživatelů a zároveň to potom půjde používat někde dál. Když teda se vrátím k té VPNce a pokusím se tady vytvořit server, tak jednak je tady, v jakém režimu by to mělo běžet. Nás teda bude zajímat asi vzdálený přístup, hned je tady výběr i autorizace, jestli to má být jenom na bázi certifikátu nebo i přihlášení uživatele nebo kombinace. Díky tomu se nás to hned ptá, jaký backendy se mají používat pro autorizaci těch uživatelů. Je tam ta lokální databáze, tam buď můžete ty uživatele přidávat, nebo se tady dá objevit i ten Radius a LDAP. Samozřejmostí je, že můžete těch backendů použít v jedné VPNce víc. Tady potom vybíráte, v jakém režimu to má tunelovat, na jakém interfejsu. Popis samozřejmě, aby to administrátorovi zjednodušovalo, k čemu to je a tak dál. Tady potom je výběr těch certifikátů. Certifikační autoritu ani revocation list tam zatím žádný naimportovaný nemám, ale certifikát tam jeden vygenerovaný je. Je tady prostě roletkový menu a certifikát, který se jmenuje web konfigurátor a za ním je potom teprve jeho číslo. Zase prostě všechno pro přehlednost těch uživatelů. Nastavení šifrování i s nějakými typy, jak to dělat. Tady potom je možnost používat hardware pro urychlení výpočtu, protože v okamžiku, kdy tam zapnete VPN, dáte tam nějaký trošku komplikovanější šifry, tak ty malé zařízení s tím mají většinou problém. Dělají se ale dokonce specializované desky, které jsou připraveny tady na tohle. A dělá se třeba i dvoujádrový Intel Atom, ke kterému je dodaná separátní akcelerační karta, která umí počítat Diffie-Hellmana, RSAčko, DSAčko, GZIP a tady tyhle standardní transformace, abych tak řekl, které se potom v té komunikaci přes VPNku používají. Tady potom, jakým způsobem se to má tunelovat, co se má všechno nastavovat a ověřovat u klienta. Kdyby náhodou to bylo málo, je tady pole, do kterého můžu nacpat standardní OpenVPN-kový optiony, tak jak se cpou do toho konfiguráku. Co vám tady bohužel neukážu, protože než bych tam nacpal nějaký data, který by mi to schroupalo, než bych si je z hlavy vymyslel, tak by to dlouho trvalo, je, že je tu taky klient export, který je doinstalovaný díky tomu balíčku. Víceméně to znamená, že tady v tom roletkovém menu, kde není žádná VPNka, tak si vyberete tu vaši VPNku a následně by tady měly automaticky doskákat ty konfigurace. Vyberete si některý formát, jestli je to pro nový Windowsy nebo pro starý Windowsy a poté se tady vygenerují instalační balíčky, ve kterým najdete pro Windowsy zazipovaného klienta, konfigurační soubor ve formátu pro Windowsy a certifikáty ve formátu pro Windowsy, pro Linux to samý, ať už pro OpenVPN nebo pro Network Manager a tak dále. Všechno, tak dokonce je to tam i pro Mac a pro Android a pro iOS. To znamená pro Microsoft Phone, myslím ne. Jo, takže opravdu se snaží v té uživatelské přívětivosti vyjít co nejvíc vstříc. Tady jsou potom už jenom nějaké standardní přehledy, ARP tabulky, debugování, autentizačních backendů,
DNS resolvu, pingů, traceroutů, topů. Dokonce se tady dá otevřít i command prompt, takže když se vám nechce přihlásit nebo nejde přihlásit, tak tady můžete. Snad to bude fungovat. Přečtete to? Tak tohle nefunguje, zkusíme něco. No, tohle aspoň něco vrací. Nevím, jakým způsobem to ošetřuje nebo neošetřuje ty proměny. Tak jo, jsou nějaké otázky? Tak to bude asi všechno a já vám děkuju za pozornost.